Pane prezidente, již po druhé, dobrý den. Dobrý den. Tak já začnu dnes, pane prezidente, tou událostí, která se přihodila včera v Českém rozhlase. Sledoval jsem to na internetu, kdy jste odešel téměř uprostřed interview. Předně žil jsem v tom, že tato věc je vysvětlená alespoň z toho, co psal pan Singer na internetu a tak. Je vám to nepříjemné, nebo je to běžný jako kolorit, že se někdy tak naštvete a odejdete? Já bych řekl, že se trošku mýlí ti komentátoři, kteří to označí, že jsem rozčileně odešel. Ne, já jsem prostě odešel jako výslovné gesto, jako demonstraci něčeho. Já nemyslím, že jsem byl až tak strašně rozčílený. Prostě já myslím, že tohle není možné se s něčím takovým směřovat a prostě ta podvodnost toho, jak tihle kvázi novináři se snaží vést rozhovory, prostě je nepřijatelná. Já dostávám dneska hromadu e-mailů, v níž mě potěšil celá řada lidí, mají nápady, že jo, to my oba dobře víme. Ale nápady a člověk, aby to třeba nenapadlo, ale mě napadlo, mě potěšilo, že řada lidí reagovala velmi obdobně. Je dobře, že jste dal příklad, že se to někdo odvážil, že snad teď už i další politici se odváží udělat stejný krok a že to může být určitá forma tlaku na tu novinářskou skupinu, která se snaží nás řídit, dirigovat, ovládat. Takže tohle, samozřejmě kvůli tomu jsem to nedělal, ale ta myšlenka, že by to mohlo osmělit někoho dalšího. Já samozřejmě jsem zbaběle pouze odešel, protože to chtělo tomu člověku dát pěstí. Jo. A já jsem trošku... No, neříkejte, že byste to rád někdy neudělal, ale já jsem opravdu, když jsem odcházel z toho Českého rozhlasu, tak nebylo rozčílení, u mě bylo trošku zpytování s něm svědomí, že seš poseroutka, že si to neudělal, to, co já se od začátku těším při partiích s Moravcima, takže převrhnu stolik, jak se říkalo, na blahé paměti, v úsměvu idiota, nebo co to bylo, převrhnul stolík a jako dal prostě pěstí tomu reportérovi. To, že jsem neudělal, tak to už je důkaz, že opravdu jsem hovňousek trošku, no asi stárnu. Já už jsem tedy zmínil, že jsem měl pocit, že to je vysvětleno alespoň tím komentářem pana Singera. Chcete k tomu ještě říct něco, abychom mohli k dalšímu tématu? Já myslím, že jedna věc je zásadní, že žádné peníze nikam neputovaly. To je věta A, B až Z. K tomu není co jiného říct. Jestli něco někam putovalo, takže my jsme nadále naše podniky vyvážely do Sovětského svazu a ne rychle za to dostávala naše země zaplaceno. Takže peníze nikam neputovaly. To je teze číslo jedna. Za druhý, totální lež je, že šlo o nějaký miliardy dolarů. Prostě to je úplně žertovné pro někoho, kdo má elementární znalosti o zahraničním obchodu, tak prostě otvírá se clearingový účet mezi Československem a Indií, byl velmi významný mezi mnoha zeměmi v minulosti. No a prostě dokud ty toky zboží z jedné a druhé strany jsou víceméně vyvážené, tak se jako nějaké saldo se toleruje a říká se, oni to zase doženou, že teď se ještě dokoupí nebo doveze. Takže to je standardní mechanismus placení zahraničního obchodu, pokud se nepoužívá plně směnitelná měna a tak dále. No takže my jsme jenom, tohle byla jenom prostě dohod, a proto se tam objevila veličina nikoli v dolary, ale takzvané převoditelné ruble. Prostě v těch to bylo účtováno
po tisíce, říkám, každému účtováno. Ty převoditelné ruble byly pouze zúčtovací jednotka, ty nebyly hmatatelně vytisknutelné, to vůbec nepadalo v úvahu. Mimochodem, já myslím, že drtivá většina, jestli můžu teď použít téhleté chvíle, drtivá většina lidí u nás netuší, že v podstatě stejný mechanismus existuje v eurozóně. Stejný mechanismus existuje v eurozóně, kdy vznikají obrovské, když by bylo velké saldo mezi Řeckem a Německem a Německo mělo marku a tam ty drachmu, no tak by to k něčemu vedlo. Museli by nastat nějaké přizpůsobovací procesy. Když má i to Německo, i to Řecko euro, no tak se vesele dále dováží a pouze se to započítává v Evropské centrální bance. Tam ty položky nabíhají. No a už dlouho je situace, že je obrovské saldo v neprospěch Řecka a ve prospěch Německa. No, takže normálním systému by to taky mělo být nějakým způsobem vyřešeno. No a Němci to zatím tolerujou. Toto je asi debata pro ekonomii. Ale přemýšlel jsem o tom, jak to vlastně bylo krátce po sametové revoluci obecně. My jsme všichni žili v té euforii, tady svoboda, byli jsme za to vděční, ale jak je vidět, tak některé to dědictví z dob komunismu se vlastně automaticky přelili do té nové Československé republiky. Kolik takových věcí bylo tenkrát? Ježiš, tisíce, přeci nikde neskončily ekonomické vztahy, zrovna tak mezi námi a Sovětským svazem, stejně jako mezi námi a Kubou. A jak se to řešilo tenkrát? No tak různě se už šláplo se na brzdu, přestalo se v tom pokračovat a tak dále. Plus se hledaly složité metody, jak ty peníze dostat zpátky. Velmi často to nebylo penězi, velmi často se museli uzavřít nějaké dohody o dodávkách zboží, alternativního zboží, kterým se ta mezera, pokud byla v náš prospěch, vyrovnávala, tak to byla samozřejmě dlouhá chvíle a samozřejmě, že zůstaly nenulové zůstatky někde a ty zůstatky se nemohly vyřešit nikdy tím, že by tam ty země, které nám dlužily, a teď nechme Sovětský svaz, ale veme celou řadu zbídačelých zemí Afriky a tak dále, kde prostě bylo jasný, že se z toho nedostane zpátky. Takže prostě to se to takzvaně deblokovalo. No, deblokovalo a to se vždycky deblokuje s nějakou ztrátou. No a to je for. No a protože ta ztráta se nám zdála beznadějná, nepřijatelná politicky, tak jsme žádnou dohodu o deblokaci toho ruského dluhu tehdy nebyli schopni my v těch prvních letech vůbec uzavřít, protože by to prostě bylo politicky nepřijatelné, tak pořád ten dluh visel. To byla situace. No. A mimochodem, jak to bylo, pane prezidente, v okamžiku, kdy my jsme se stali během pár dnů demokratickou zemí, jak to vlastně probíhalo na té nejvyšší úrovni to jednání tenkrát ještě se Sovětským svazem? Přestali jsme pro ně být tenkrát partnery? Tak já jsem se Sovětským svazem nikdy takto nejednal. Věta A teda. No někdo musel jednat. Ne, to je jasný, já jenom říkám, já jsem žádná jednání s nima neprováděl. Já jsem proslul tím, co už je zapomenuto a různí hrdinové na to zapomínají. Já jsem byl 3. ledna 1990, čili tři týdny potom, co jsem se stal ministrem financí v Polsku. A tam jsem při tiskové konferenci s premiérem Mazověckým na otázku novináře, co dělat se VHP, s Radou vzájemné hospodářské pomoci, s tím, že toto slovo do té doby u nás nepadlo. Vůbec nepadlo, jako kdyby neexistovala ta RVHP. Tak já jsem tak podíval na toho novináře a řekl jsem, no tak jediná varianta, tu RVHP, tu Radu vzájemné hospodářské pomoci, prostě rozpustit a zrušit. Automatická reakce. Mám nezapomenutelnou vzpomínku, jak polský premiér a vicepremiér Balcerovič
tak mírně ode mě poodcházeli stranou, protože nechtěli být vůbec účastníky toho, že slyšeli tuhle tu hrozivou, v tuhle chvíli hrozivou větu a byli jako kdyby se vypařili z té tiskovky. Já jsem to řekl úplně podvědomně a nějak mě to nevzrušovalo. Přijel jsem do Prahy druhý den a Čalfa mě, premiér Čalfa mě říkal, myslím, že takový to slovensko, Vašku, co jsi to tam řekl v té Varšavě? Že v tu chvíli nikdo ještě vůbec nediskutoval o tom, jak zrušit instituce tohoto typu. A jestli si můžeš ještě jednu vzpomínku teda přidat, tak někdy v březnu bylo v Sofii jednání RVHP, kde bylo několik politiků našich a já jsem vstoupil do výtahu a ten někde zastavil asi 15. poschodového domu hotelu a tam najednou to zastavilo v X-tém patře a vešel tam, netuše, kdo je ve výtahu, premiér Sovětského svazu Ryžkov. Jestli někdo pamatuje na to jméno, Gorbačov byl prezident a Ryžkov byl premiér. Já ho nikdy neviděl, já měl pocit, že on mě taky ne. A on vstoupil do toho hotelu. Vy jste ten, který chce rozbourat RVHP, jo. Tak takhle, já jsem, myslím, k tomu docela k těmhle věcem přispěl, je směšný teď o tom hovořit. No, prostě se to velmi rychle začalo řešit, usoudit, že se to musí zrušit a tak dále. My jsme, pane prezidente, hovořili o tom, že v tomto pořadu budeme komentovat zejména aktuální věci, ale já se ještě zdržím historii, promiňte. To, co teď řeknu, není vůbec aktuální. Já jsem nad tím mnohokrát přemýšlel, jak to vlastně mohlo všechno vypadat. V okamžiku, kdy padl socialismus, komunismus, to je jedno, 17. listopad, a vlastně na ministerstvech, ve Strakově akademii a všude museli být ještě v té době lidé z toho předchozího režimu. Určitě umím si představit pracovnu tehdejšího třeba předsedy vlády, že tam měl svoje knihy, svoje různé poznámky a tak. Zajímá mě, jestli jste někdy narazil na něco, kdy jste si říkal, to si opravdu ukroutím hlavu, jak se tomu divím, na nějakého takového modrého Mauricia. Protože kdysi Stanislav Gross vyprávěl, že ve Strakově akademii ve stole našel poznámky pana Štrougala. Tak se ptám, bylo něco takového, čemu jste se divil víc než normálně? Ne, tak vsuvka ke Grossovi, to odpovím na to, ale ke Grossovi vsuvka. Gross seděl v té Strakově akademii asi tak 15 let, nebo 10 let po mně. Tak už bych tam musel sedět já a já se přiznám, že jsem tam žádné poznámky Štrougala neuvěřil. To mě říkal v nějakém rozhovoru. Takže já myslím, že to jsou takové veselé historky z natáčení, jak se říká. Tam to nechci polemizovat, ne. Já myslím, že ty pracovny byly absolutně vyčištěné, ty byly úplně beznadějně, bez duše prázdné, to oni to vyklidili. Museli být zápisy, muselo být někde založeno přece. Počkejte, to určitě tam všechno, to ministerstvo normálně muselo fungovat a vláda. Já teď mluvím o premiérské kanceláři nebo ministerské kanceláři. Všechny dokumenty i o této kvázi půjčce neboli otevření úvěrového rámce, ty tam samozřejmě byly a ležely v patřičných odborech a odděleních toho tisícihlavého ministerstva, to samozřejmě ano. Ale já se teda přiznám, že v té kanceláři, do které já jsem vešel, jsem nenašel prostě nic, úplně nula. A musel se takhle jít, já jsem se pousmál a poznamenal jsem si tady první poznámku z našeho povídání, vy jste řekl ještě. Že tam ještě museli být. No jasně, no. Ježiši, jak by tam mohli nebýt? Víte, že si nenastal konec světa a ministerstvo financí měli všichni lidi normálně pracovní smlouvu na dobu, nevím, jakou neurčitou bych řekl asi. A všichni lidé po 17. listopadu tam normálně 2., 3., 10., 20., 50. den normálně chodili do práce, jako chodili do práce v každé továrně, v každém JZD, v každém hotelu, uklízečky a tak dále. Čili
ta kontinuum v těchto věcech bylo samozřejmě naprosto nezbytné, vyloučeno, že by mohlo nebýt. Já si teď marně přemýšlím a vy mě napovíte, existovala v tu chvíli Česká národní banka, tak jak ji známe teď? Česká národní banka neexistovala. Nebo Československá? Československá, ano. Československá neexistovala, ale naprosto shodou okolností radikální změna bankovního systému, to znamená vytvoření centrální neboli takzvané emisní banky a oddělení, její důsledné oddělení od komerčních bank, bylo prvkem už té naší mini pěrestrojky druhé poloviny 80. let. A úplně naprostou shodou okolností, a já to vyučuju studenty, bylo, že jsem přišel do své kanceláře ministra financí, poté, co jsem 10. prosince byl jmenován ministrem, a našel jsem tam materiály na středeční jednání parlamentu a tam ministr financí musel předkládat návrh na reorganizaci bankovní soustavy a vytvoření centrální banky, což byly věci, na kterých já jsem tak nepřímo už tehdy spolupracoval. Takže já jsem to byl nakonec já, kdo 13. prosince v starém federálním parlamentu, kde seděli všichni Kapkové, Štrougalové, Indrové a já nevím kdo, předkládal návrh zákona, kde se ruší Státní banka Československa a vytvoří se Československá národní banka a vytvoří se Komerční banka, Investiční, IPB banka a tak dále. To jsem byl shodou okolností já. To se stalo 13. prosince, ale byl to projekt té naší mini perestrojky a bylo to platný od 1. ledna 1990. Vy jste tady v minulém díle, pane prezidente, naznačil, že je možné, že do voleb se ještě udá něco zásadního, že třeba vznikne nějaký zásadní projekt, nebo zásadní, vznikne třeba nějaký pravicový projekt, a také jste nevyloučil, že byste se toho účastnil, a to byste nevěřil, kolik lidí na to reagovalo, takže já dnes nemohu jinak. Budete opět tak tajemný, anebo nám řeknete, že se ta věc někam posouvá? Já nejsem tajemný, já prostě bezprostřední návrh projektu opravdu nemám. Navíc bojuji bitvy typu se soudruhy novináři z Hospodářských novin a aktuálně CZ a píšu repliky a dneska jsme napsali několik protestů na Radu pro rozhlasové a televizní vysílání, na Radu pro Český rozhlas. Napsali jsme šéfredaktorům těch médií, napsali jsme generálnímu řediteli Českého rozhlasu, takže žiju tou pěnou dní, takže nevím, co se s tím má udělat, ale ta nenávist té části... Čemu je pěna dní? Nenávist té části těch médií vůči mé osobě, která zase vybublala tadyhle v té kauze, že jsem údajně tajně poslal nějaké miliardy dolarů do Sovětského svazu, znova dokazuje, že prostě já jsem jim solí v očích a že prostě nedovedu si představit, co by se dělo. Já myslím, že celá tahle ta kauza, která se rozehrála s tou neexistujícím přesunem miliard dolarů do Sovětského svazu. Já myslím, že to byla jistá odplata za Vrbětice. Byla to odplata za to, že já jsem výrazně zpochybnil podle mého názoru dětinskou historku, kterou nám předvádí naše zpravodajské služby a já myslím, že tohle byl trest. Kdyby náhodou nedošlo k Vrběticím a k mým výrokům o tom, tak já myslím, že kauza údajné půjčky do Sovětského svazu by asi nikdy nebyla vytvořena. Jenže já nevěřím tomu, že pan redaktor Českého rozhlasu, tuším, že se jmenuje pan Kroc, že ten by měl potřebu trestat Václava Klause. To přece nedává
Tak buď je blbej, anebo je navedený, třetí, anebo uplacený, já nevím, třetí nebo čtvrtá možnost žádná prostě není. To je to nepochopitelné jednání těch lidí, když tam přijdete, tak jsme docela dlouho čekali takhle u stolu, než to začalo, bavíte se s ním normálně a najednou on změní hlas, změní tón hlasu, změní vizáž obličeje, změní všechno a je z něj úplně jiný člověk. Něco, co já si vůbec nedovedu představit, že se chovám pořád stejně před zahájením rozhovoru, v průběhu rozhovoru i po jeho skončení. Tento člověk udělá absolutní proměnu, jako kdyby herec, který jednou hraje Hamleta, po druhý hraje nějakého rozdováděného Don Juana, prostě tak jako najednou vypadá úplně jinak. On to předvedl úplně dokonale, to bylo mistrovské dílo, já bych řekl, za herecký výkon on by měl dostat nějakou cenu. Já myslím, že máme takových hloupých cen, že by si nějakou určitě zasloužil. Určitě mám s tím svoje zkušenosti. Pane prezidente, máte taky cenu, ano, já mám cenu pro nejhoršího moderátora. Zlatý citron. Ježiš, to je dobrý. Tak abyste věděl, ale řekněte mi, to je třeba věc, která by vás mohla ještě víc vyprovokovat, ne? Já myslím, že jedna věc je vyprovokovat. Druhá věc je, že já si nejsem úplně jist, jak moc to ty lidi takhle cítí a vnímají. Já opravdu se stále držím při zemi a dávám pozor na to, abych nenaskakoval na úžasně přátelské e-maily a dopisy a tak dále. Spřátelené skupinky, nebo jak se říká, spřátelené bubliny lidí, kteří to cítí podobně, stejně, možná identicky. A abych je nepřeměňoval z miliony dalších lidí. Fakt to je strašně důležitá věc. Co by vás přesvědčilo, pane prezidente? Nevím, to. Navrhněte mě, co by mě mělo přesvědčit. Já? No. Já vám navrhuji, abyste se postavil do čela nějakého pravicového subjektu. To vám navrhuji. A když ten pravicový subjekt není? Tak to snad s tím vy máte zkušenosti, jak vzniká pravicový subjekt. Kdo jiný? A kolik na to mám milionů a peněz, a myslím, ty peníze jsou to poslední, co by bylo potřeba, já spíš ty lidi nevidím. Vidím spoustu lidí, kteří řeknou, já bych vás volil, prosím vás, jděte do toho. A to je pro vás málo? To je málo. A já jim říkám vždycky, podívejte, to OK, ale já potřebuju nejenom toho voliče, já potřebuji to vojsko. No, jestli mě rozumíte. Já tomu rozumím, no. Ale vojsko je podle mě připraveno, tak jak sleduju Cvrkot. Ježiš, tak to mě ještě dejte nějaký dodatečný, až skončíme informace o tom Cvrkotu. Bavím se s lidma, já nevím, já to jenom pozoruji a přece o peníze tady vůbec nejde, pane prezidente. Já taky o penězích jako nemluvím. Nemluvím o tom, že jako nevím, kdo bych je dneska vzal a kde bych začal organizovat nějaké volební štáby po celé republice a pronajímat si malé budovy nebo kanceláře v každém větším městě a tak. To nějaký peníze vyžaduje a ty já samozřejmě na to nemám. Takže zatím nic nového v této věci. Nic nového. A pak mi spousta lidí taky a přátelských lidí říká, to byste se zbláznil, kdybyste přeci do toho znovu vstoupil. Co pak to chcete znovu prožívat v tom autentickém každodenním kolotoči sezení v parlamentu a tak dále. To přeci myslete trochu na sebe. To je obrovská masa. A někteří jsou hodní, někteří říkají, já bych si to strašně přál, ale vnitřní hlas mě říká, že vám mám říct, abyste se nenechal nalákat a neudělal to. Takovéhle tóniny jsou kolem mě taky. Co si myslíte, pane prezidente, o kauze poslance Feriho? Nemyslím si nic. On pro mě byl velmi nepříjemná osoba, se kterým jsem se nemohl identifikovat ani v jednom jediném slovíčku a postoji a názorech a tak dále. Pro mě byl symbolem novodobého levičáctví,
schovaného v TOP 09, novodobého levičáctví, progresivismu par excellence a tak dále. A o jeho osobním chování nic nevím. Je naprosto fascinující, že jako najednou všichni se tváří, že v eskapádách a takzvaně nevhodném chování všichni věděli, že si o tom curlikali vrabci na střeše. A mě úplně fascinovalo, jeden můj soused má 3 dcery a nějak jsme se potkali na ulici a bylo to těsně potom a on mi říká, no to přeci bylo, já jsem se ptal své 15-letý dcery a ona mě odpověděla, no to je přeci o něm všeobecně známo. A já jsem říkal, pane kolego, takže pro vaši dceru v 15 to bylo všeobecně známo, jak se to mohla jako dozvědět a tak dále. On myslím, že je velmi úzkostlivý v těchto věcech, jak se to mohla dozvědět. Ale tak oni sledují stejný servery a stejný internety a stejný to, tak já ho hned samozřejmě osočil, tak to jsou špatný, nezodpovědný rodiče, který umožňují, aby ona už to dávno ve svých 14 nebo 15 o Ferim věděla, takže je to úžasné. No. Teď se ptám na ten lidský pohled, protože vy jste jeden z lidí, kteří zažili, myslím si, že dokonce několikrát, co to znamená, když vás začnou hromadně sociální sítě a média linčovat. Máte i pohled z tohoto úhlu, jakože si v duchu říkáte, vlastně dokud ho neodsoudil soud to, a tak dále. Chraň Bůh, ne, to já o tomhle člověku si nemyslím vůbec ani vteřinku nic jiného a zase pro mě dominují jeho politické a názorové postoje a do tohohle se nevměšuju, to ať si vyřeší prostě kdo chce, o tom já opravdu nic nevím. Zamrzelo vás, pane prezidente, zpráva, že z hnutí Trikolora údajně odešlo 40% členů? Zamrzelo mě odešel, mě zamrzelo hlavně, že z něj odešel jeden člen. Ten, který ho zakládal. Já nevím, ta kvalita členské základny této i jakékoliv jiné je vždycky velmi, velmi sporná věc. Já opravdu si uvědomuji, a to se váže i k tomu kroku mého syna, já si opravdu uvědomuji, že je strašně těžké v jakoby normální době, i když kde kdo řekne, že doba není normální, ale dobře, není, jsou tady barikády a nepadají vlády a takhle. Takže v normální době, aby se vytvořila nějaká politická strana, jakoby v míru, mně se zdá, že to skoro není možné. Prostě není ta původní akumulace Marxova, původní akumulace kapitálu. Prostě nejsou ty nedotčení lidé, kteří by mohli nadšeně čekali, až se vytvoří příležitost do svých 20, 30, 40, 50, 60, 70 let nevstoupili ještě do žádné politické strany a napjatě čekali na okamžik, kdy to udělají. Já trvám na tom, že nikdo takový není. Takže z toho plyne, že spousta lidí, kteří vstoupili do té Trikolory jako do něčeho jiného, jsou lidé, kteří už prošli dvěma stranami, ty se jim nelíbily, ta jim zklamala, takže je to problém. Prostě nejsou nevinné dušičky, nedotčené politickým životem. Je to strašně problematické. Snadněji se to vytvářelo po roce 89. Tomu v tomto rozumím. Smyslu. Bezpečnostní výbor Senátu přišel na to, pane prezidente, že prezident Zeman není schopen vykonávat prezidentskou funkci. Co si o to myslíte? Tak já myslím, že pro mě z téhleté akce, když jsem viděl pana Fischera, byl to on. Já člověk si není jist, že jak mají ty masky na sobě, na celém obličeji, tak vy je skoro nepoznáte, ty lidi. Jo? Ale já myslím, že jestli tadyhle ta kauza, která je nesmyslná, něco poukázala, prokázala, tak myslím, že a doufám,
že tím definitivně řekla všem rozumně myslícím lidem, že tomuto člověku Fischerovi nemůžeme dát ani jeden jediný hlas v budoucích prezidentských volbách. Já myslím, že on se tím deklasoval a prostě naprosto odhalil. Nehlasoval sám, ale... Nehlasoval sám, ale když jsme to včera zaslechli s kolegou Macinkou a objevili jsme, tak jsem říkal, že kdo všechno tam byl v tom výboru. No ukázalo se, že tam většina lidí nebyla, ukázalo se, že to nebylo na programu jednání, ukázalo se, že ale to vy jste investigativní novinář, ukázalo se, že ukázalo se, že... To byla dobrá legrace. No, vy běháte někde s kamerou a pod poslouchávacím zařízením. Ksefere, já si vás takhle představuju, takový tichý, nevin, nesmělej, nenápadnej. Ano, pochopil jsem to. Tak já myslím, že... No ale opravdu, byl mě od někoho, kdo seděl kdesi z toho výboru na pivu a říkal, že se omluvil, že měl celý den něco jiného. A nebylo to na programu dne, takže samozřejmě by si to nedechal ujít, ale že se čekalo, až odejdou, já nevím, kolika hlasy se ho schválilo, ale čekalo se, až odejdou všichni lidé z ODS a z ANO, už jako odpoledne domů, a pak to někdo dal najednou nečekaně na program. Takže jsou to hrátky, hry, a já myslím, že smutné, a deklasuje se tím ten Senát jako takový. Senát nikdy neměl vzniknout a já jsem dlouhá léta proti jeho vzniku prostě bojoval. Už se to stalo, už se to nedá odestát. To já dobře vím, že už je to given, už je to dávno, ale prostě nevím, řekli něco o sobě tito lidé. S prezidentem Zemanem můj závěr a povzdechnutí, když jsme seděli na pivu, včera rozezlení, už tak v klidu jsme hodnotili událost v Českém rozhlase v Rádiožurnálu, tak pípla tahle ta zpráva. A já jsem si teda povzdechl kolegovi Macinkovi, že ježiš, to je fakt blbý. Já jak se vztekám na to, či ono, co dělá prezident Zeman, tak já zase budu atmosférou v zemi a takovýhle výpady pánů Fischerů a dalších budu tlačen k tomu, abych toho prezidenta Zemana obhajoval. To byla větička mezi prvním a druhým pivem, abych se veřejně tady přiznal. Pane prezidente, skončila podle vás kauza Vrbětice. Jak to tak vypadá v médiích, už je klid? A tak teď to byla umělá, neexistující kauza, takže ona taky nebylo možné pořád přifukovat, protože nebylo čím a nebylo co. Já jsem teď píšu a dopíšu to dneska, zítra, takové mini memoáry před svým kulatým narozeninovým výročím. A tak samozřejmě jsem tam dostal k akce, musel jsem připomenout mé velké životní mediální kauzy, no a mezi to samozřejmě se najednou odslo ten včerejší Rádiožurnál a tak dále. A říkal jsem, já jsem zapomněl tam včera říct, že celá ta akce bylo mé trestání za Vrbětice, trestání za to, že jsem nezbaštil oficiální kauzu, oficiální výklad naší bezpečnostní informační služby a že jsem si ťukal do čela, říkal jsem, že takhle to určitě nemohlo být a já myslím, že za to vytáhli kauzu jinou. Takže já myslím, že ta kauza je nesmyslná a já nevím, co už jsem všechno... No, protože není co by, čím by se živil, a protože myslím, že fakta tam žádný nejsou. A já nevím, jestli jsem to neříkal tady u nás, ale já jsem prostě byl na jedné takové pěkné konferenci před několika lety, zaražte mě, když tak, před několika lety v Aténách, a tam se probírala taková nějaká jiná kauza, jiný případ ruského takového něčeho. A byl tam takový významný ruský akademik, seriózní pán, takový vědec. A oni se ho teda ptali, jako těch 70 lidí na té konferenci, prosím vás, tak vy tady mlčíte, tak co byste k tomu jako mohl říct?
A on tak jako, myslím, takový vážný, seriózní, akademický člověk, který není zvyklý hrát mediální hry. On tak říkal, podívejte, my máme v Rusku jako všude jinde spoustu bláznů a absolutních podivínů, ale že by si někdo mohl myslet takovouhle blbost, to nebylo ve Vrběticích, takovouhle blbost, já myslím, že takovýho blázna u nás nemáme. A mě to velmi zaujalo a tadyhle zdá se mi to použitelné pro tento případ. Čili já tomu nevěřím, že Rusku mohlo jít o to, aby když nemá roupama co dělat a má 1001 starostí, aby vyhazovalo do vzduchu nějaký muniční sklad na východě Moravy, to se mi zdá úplně jako sci-fi, které by si nevymyslel ani nejslavnější nositel Nobelovy ceny za sci-fi. Ještě prosím jedna věc. Co máme očekávat, pane prezidente, od ženevského setkání pánu Bidena a Putina? Nevím. Nic? Ne. Slovo, no tak zaprvé oba musí předvést, že mají zájem o to vést dialog, což myslím, že dělat budou a nedopustí, aby vznikl spor, kdy jedna strana provokativně odejde, jako já včera z rozhovoru v Českém rozhlase, to myslím, že oni si dají na tohleto pozor. Myslím, že uzavřou nějakou zcela irrelevantní dohodu, která klidně mohl podepsat druhý náměstek ministra zahraničí, ale oni to demonstrativně podepíšou Ženevě. No, já myslím, že se nevidějí prvně, to vy asi víte, ale typoval bych, že Biden jako viceprezident to asi xkrát se asi s Putinem musel vidět, takže oni asi se trošičku znají. Já jsem taky měl příležitost oba tyto pány vidět a nejednou s nimi mluvit. No, nevím, nepředpokládám žádný breakthrough. Nepředpokládám žádný pozitivní průlom, prostě to ten Západ má v demonizaci Ruska našlápnuto tak nekonečně a ten americký deep state by Bidenovi v žádném případě nedovolil, aby udělal nějaký takový trumpovský krok. A Biden na to není osobnost trumpovského stylu, rozsahu, velikosti, odvahy a jistého sebevědomí, tak on myslím, že nic takového není schopen udělat a proto nečekám, že by se něco mohlo dohodnout. No, mrzí vás, že k tomu setkání nakonec nedojde v Praze, byť o to pan Hamáček usiloval. Já už jsem se tak těšil, pane prezidente. No tak já bych oba tyto pány určitě taky rád viděl, ale oni by asi na mě neměli čas, ale myslím, že nikoho rozumně myslícího nemohlo napadnout a ani vteřinu si nemohl myslet, že by toto setkání se mohlo konat v Praze v dnešní situaci. Nemyslím po Vrběticích, to určitě ne, ale ani před nimi. Já jsem byl u dvou návštěv amerických prezidentů u nás. Já jsem byl u setkání amerického a ruského prezidenta a tak dále. To byla jiná doba, jiní prezidenti. A nečekal bych od toho nic velkého lepého. Ale vždycky platí teze, že je dobře, že spolu mluví. Že když spolu mluví, tak asi neletí raketa tím, či o něm směrem. Ještě nám řekněte, pane prezidente, jestli můžete, já nevím, jak to vypadá, ale v okamžiku, kdy se sejdete s prezidentem nějaké velmoci a máte takovéto jednání na čtyři oči, což jste určitě několikrát zažil, jak to vypadá? Je to takové setkání skoro na kamošsko? Řeknete si něco, o čem potom už nikdy třeba nemluvíte s nikým, nebo je to vlastně sice na čtyři oči, ale je to pořád formální. Jak to chodí? Tak já myslím, že jsou politici, kteří si hrají na kamaráčov, bodrost, tykání a tak dále. Mistrem světa v této věci byl u nás Mirek Topolánek samozřejmě. Jo?
Ale to já jsem prostě nebyl, já jsem si důsledně z politiky důsledně vykal, abych to tak nazval. A vím, že docházelo k trapným scénám, když se najednou přešlo z angličtiny do němčiny s někým takovým jako s bývalým šéfem EU, s Junckerem, a my jsme se docela znávali, my jsme oba byli ministři financí v roce 1990, takže jsme se v tu chvíli znávali. No a mluvili jsme spolu nesčíslněkrát a vím, že vždycky došlo, a protože tam bylo vždycky spousta lidí a jednací jazyk byla angličtina a on přeci jenom je z toho Lucemburska k té němčině blíž a teď najednou switching to German jako, a on mi řekne, no ty přeci určitě máš, no a já, kterým jsem s ním přátelsky hovořil celou dobu, tak ne, no já zabejčeně nejsem schopen mu tyknout prostě, jo. Takže slavný tyhle ty scény byly pro mě aspoň s velkou přítelkyní české země Madeleine Albrightovou, že tam to nebyla angličtina, němčina, ale tam to byla angličtina, čeština a anglický hovor, delegace, jednání skončí a my si přeci ty, ona řekla, my si přeci tykáme, že jo. No a začala tykat, no a já jsem jí onikal, tak jako celou tu dobu, že já bych slovo ty, bych ze sebe vůči této osobě skutečně tu bych nevyslovil. Takže problém, to já nejsem ten tykač s těmihle těmi lidmi, jo. Já nejsem ta osoba, který by s nimi překročil nějakou mez a nějakou hranici. Je to, pane prezidente, samo o sobě zážitek návštěva Bílého domu nebo Kremlu? Nebo prostě jste v práci, já tomu rozumím, ale já bych ne, možná jako... Podívejte, jste-li jako já 3 desetiletí de facto v tomhle světě těhle návštěv, tak jako už musím říct definitivně, že v žádném případě ne, jako vůbec to není zážitek. Nevím, jestli jsem to v roce 1990 hodnotil trošičku jinak, ale tohle pro mě nikdy nebylo ta dominantní věc, skutečně ne. V tom to opravdu není. A jestli někdo zůstával u těch pozlátek, u těch povrchních věcí, tak já myslím, že o to více míjel tu samotnou podstatu a to já myslím, že o mě známo, že to já jsem nikdy asi nebýval. Ale jako já myslím, že vidět všechna ta místa, procházet se tam, to ano, to myslím, že jako takový výrazně způsobí dokonce i jiná místa, než ten Kreml nebo ten Bílej dům, to výraznější je, já nevím, rezidence japonského císaře, to je trošičku ještě vzácnější asi prostor, kam se dostalo daleko méně lidí. Nepochybně, pane prezidente, sledujete v médiích, jak bude naše země hospodařit v příštích měsících a letech. A teď jsme se dozvěděli v tomto týdnu rekordním schodku státního rozpočtu. A je vám z toho úzko, protože vy jste především ekonom. Mně je úzko z toho, že jsem především ekonom, ale i v rámci ekonomie můj obor jsou finance, peníze, rozpočet. To je můj žánr, v kterým se zabývám. A já jsem totálně přijal přeci rašínovskou politiku vyrovnaného rozpočtu jako alfa omega veškerého uvažování. Takže já si z toho samozřejmě zoufám. Obdivuji ty ekonomy po politicích ani či nemluvě, jako, ale ekonomy, kteří to bagatelizují. A mě nepobouřila paní Maláčová, protože bych se zbláznil už dávno, ale mě pobouřil minulý týden rozhovor s jakoby s jinak relativně sympatickým novým členem bankovní rady České národní banky Bendou, mimochodem synem mého jednu chvíli spolu ministra za KDS ve vládě, ministra životního prostředí, který zemřel před několika lety. No a tento člověk říká, že člen bankovní rady, čili
bankéř dokonce. A bankéři nemají být kámoši finančníků. Že myslím, že ho vůbec nepobožuje, že ten rozpočet, že takhle, když nestačí ten soukromý sektor, no tak ten vládní sektor to musí vyrovnat a já třikrát reju fixem do týdeníku Ekonom minulý týden, nevěřil jsem prostě svým očím a on ještě kdyby řekl jenom to, tak to může být pro mě hloupý politický názor a chce se zavděčit tomu nebo onomu, což bych mě sice popuzovalo, ale jako aspoň bych měl hledal nějaké rezonátory. Ale on řekl větu, že přeci, když vypadne jak soukromá domácí poptávka, tak zahraniční poptávka, jestli to neříkám moc složitě, tak musí stát do toho vstoupit a nahradit to. A to já bych mu dal pětku u zkoušky v základním kurzu ekonomie. Přeci to, co se stalo s tím covidem, to bylo pro nás ekonomické poptávkový šok, že by vypadla poptávka jak spotřebitelů domácích, tak zahraničních zájemců o naše výrobky. Přeci to byl nabídkový šok, definiční terminus technicus. A prostě ten vůbec nemá v principu řešení v poptávkovém doplňování agregátní poptávky, ale to by byla ekonomická debata. Já teda nerozumím jedné věci. Vy jste říkal soukromý sektor nebo vládní sektor. No přece se jedná o jedny peníze, ne? Oni jsou to sice jedny peníze, ono je na nich napsáno jedna koruna česká. To ano, ale jde o to, že ten soukromý sektor se chová jedním způsobem, ten vládní sektor druhým způsobem, ten soukromý sektor, když prošustruje boty a kalhoty, no tak prostě se jde pást, nebo já nevím, co udělá. Ale ten státní sektor vesele přesvědčí parlament, aby schválil ještě větší deficit státního rozpočtu. To je úplně jiná entita, to je jako jiný systém uvažování a podobně. No a je to sebevražda, ta míra toho státního dluhu teď, která bude? No tak pro nás špatně to se dá dokazovat, protože my jsme vždycky byli relativně opatrní. I v nejtužší komunistické éře jsme měli nejmenší dluh státní ze všech dalších komunistických zemí. Zajímavý fenomén prostě, jak se zadlužilo Polsko, Maďarsko, Rumunsko, slavné úplně a tak dále. To my v 70. letech nic takového neměli prostě. Tady ta rašínovství, a taková ta, možná, že to ne rašínovství jako pozitivní prvek, ono je to trošku takový česká opatrnost a takový hovňouskovství trošičku, oboje v tom. Tak my jsme vždycky byli opatrní, no. Teď se to jako rozsypalo úplně a oni všichni ty lidi pořád říkají, že tím, že jsme vycházeli z nízkého základu dluhu, takže si ještě můžeme trošku dovolit. Není to pravda, prostě ten dluh má svou dynamiku, ten zváže se jedno na druhé, obsluha státního dluhu bude velká a tak dále a tak dále. Takže já to považuji za obří, obrovský problém a lidi to netuší, podceňují a píšu o tom nekonečně a mluvím, nemám, co bych k tomu řekl. Ovlivní to volby? Ne. Já myslím, že lidi netuší. Já myslím, že lidi, já jsem dneska dopoledne byl nakupovat po dlouhý době, jinak si kupuju v Žabce pár úplných drobností a žiju v omezeném životním stylu, nesmyslně. Já jsem dneska šel první do Kauflandu mezi Ďáblicem a Prosekem a já jsem nikdy v tak velkém obchodě ještě nebyl. Já jsem byl absolutně šokován, to jsou desítky metrů, že nedovidíte nakonec. Byl jsem taky šokován, že všichni lidi tam mají roušku, já ji nenosím nikdy. Jako. A byl jsem šokován, co všechno tam je. A pochopil jsem, že podle toho, co tam všechno je a proti tomu, co já jsem si nekupoval v té Žabce, jako, tak jsem prostě usoudil, že těm lidem pořád ještě nedošlo. Že se něco děje,
Oni jezdí do toho Kauflandu, oni jsou tam všechny možný maliny, jahody, abych jmenoval věci, tohle ze Španělska, tohle z této země. Já myslím, že lidi to netuší a nepředpokládal bych, že do říjnových voleb vybouchne nějaký kotel, kdy lidé dostanou tuhletu zprávu, tak bych typoval, že to volby neovlivní. Ještě nikdy jsem nebyl v Kauflandu. Fakt? Tak to jsme dva, to je úžasný. Já myslím, že vy už jste byl? No dneska. Vy jste to porušil už. Úplně šílený a zírem, prostě ty desítky těch metrů, jako. Já jsem nemohl najít jogurt a ptal jsem se někoho, že to je tamhle doprava, pak ještě dvě uličky do toho a tak dále. A tak jsem si, že jsou to jenom jogurtové výrobky a ten jogurt byl až zase ještě v dalším. No prostě já, prostý člověk, který znám, že asi tři druhy jogurtu, no tak zážitek, happening, já potom bych měl napsat úvahu nebo esej. No to určitě. Pane prezidente, zhruba za 3 týdny zase. Zhruba za 3 týdny. No ale za 3 týdny já budu mít skoro narozeniny. No, musíte vymyslet nějaký vhodný den, když se k tomu... Ano, já jsem už čekal, že řeknete nějaký vhodný dárek. 19. Ježíš, dárek. Ale mě napadla teda v této souvislosti jiná věc, protože už se blíží prázdniny a když jsme teď domluveni na ty pravidelné rozhovory, tak já vám budu muset případně podepsat dovolenou. Ne, já nejsem dovolenkář, to mě všichni vědí, já budu pořád tady a já jsem vždycky si dovolil na pár dní zmizet někam a teď jsem přislíbil, no možná úžasná konference, mám tam být jedním z hlavních řečníků v Istanbulu. Někdy začátkem července, tak to považuji, už se to prolomilo, že to nebude jenom konference přes internet, takže no to se docela těším koukat se na Istanbul, ale jinak já jsem tady a jestli odjedu někam tak na 3 dny a takhle. A nevím, co bych řekl. Musím na Sněžku taky kolem 10. srpna jsem vždycky vázaný tímhletím. 7. srpna budou oslavy. Do Istanbulu na Sněžku, do Kauflandu a kam ještě? Chrastava. Ještě Chrastava. 10 let po těch velkých povodních, kdy to tam strhlo most a já jsem tam v tu chvíli přijel. A pak jsem tam byl, když se postavil a otvíral ten most nový a tam po mě střílel nějaký ten místní. Tak pan starosta, který je zároveň senátorem, mě hezky zve a říká, že doufá, že jsem nezanevřel na Chrastavu, že tam přijedu, že po mě teď střílet nebudou. Těším se na příště. Naschledanou. Děkuji, naschledanou. Tak to bylo už podruhé, pane prezidente.